útočí. Jako tady ty šance v té první, tam byla myslím čtyřka, že Boček střílel. Boček střílel a po něm hlavičku, ale to myslím 13. nebo... Glazer, ano. Glazer, že jo, hlavou, si nabih krásně na to. Mm. Takže při to, že štěstí, to je, mohl vypadat i trošku líp, příznivý. Mohl vypadat líp, ale já jsem hlavně jako spokojený s tím, že jsme prostě obstáli v tom zápase, že samozřejmě výsledek 3-0 nevyzní úplně tak, jako že to byl vyrovnaný zápas a Manchester City jako prokázal lepší fotbalovou kvalitu v tom utkání, ale po těch nevydařených výkonech, které nás provázely v domácím zápase s Bayernem, první poločas nebo i na Bayernu, tak tohle to je prostě jako velký pokrok a vidím zlepšení. Ano, to je věc, že když srovnáš ten první zápas s Manchesterem, úplně ten první a teď, takže tam byl posun vlastně, že jo? Posun tam určitě je, myslím si, že jsme se vypořádali dobře i s takovým tím okolním tlakem, který možná kluci trošičku líp střebávají. Kluci už si zvykají na to, než to bylo v těch prvních utkáních, ale prostě dneska jednoznačně s tím projevem našem herním a s tou konfrontací jsem spokojený. Pro vás to není jednoduché, ještě další, jsme se o tom mluvili, že vlastně hrajete teďka nevím kolik týdnů, dva zápasy týdnů, že ostřeje, nevím, úterý, pátý, to tam máte. To je hrozně náročný a dojíždíme na to i v té domácí soutěži, přičemž ty výsledky v těch posledních utkáních nebyly úplně optimální, ani ten herní projev nebyl dobrý, ale třeba teď jsme hráli poslední zápas v Brně, kdy jsme prohráli 7-3, ale prostě tam už jako není potom kde brát, když trošičku se něco nepovede, tak ta odolnost už není v této fázi, kdy ta únava přichází, tak není tak velká, takže to ovlivňuje určitě. Náročný program v tom případě. Takže i taková pro ty kluky cená zkušenost, že jo? Tak my na to dorážíme si myslím teďko, jako v tom krátkodobém hledisku, ale když se na to podívám jako do perspektivy nebo z nějakého dlouhodobého hlediska, tak jednoznačně jako to je ohromný přínos tady ty utkání. Těžko jinde takové zkušenosti získává, že prostředí a všechno, co říkají i diváci, tady bylo skoro 1000 diváků, 823 diváků. Jo, jako dneska perfektní, krásný stadion, i atmosféra byla taková jako fotbalová, takže ohromné zkušenosti, které můžou kluci načerpat. Kdyby si měl někoho jmenovat z těch hráčů, je tam někdo, kdo by si vyzvihl třeba individuální nějaký výkony dneska? Těžko úplně, spíš bych asi jako pochválil za kolektivní výkon, protože si myslím, že jsme obstáli jako tým. Líbila se mi dneska poměrně hra stoperů. Brožík s Birochem odehráli slušný zápas. Možná Hrdlička tam, že se umí dostat ty šance, že jo? Hrdlička je určitě hráč, který taky obstál v té konfrontaci, takže taky stojí za to asi zmínit, protože se skončíme u efektivity prostě. Když se dostane do šance, tak by jí měl dát. Bohužel jí nedal v takovýchhle zápasech, to potom rozhoduje.